Dneska jsme v Centru architektury a městského plánování v Praze na zahájení projektu Nakopni Prahu. Tento několikaměsíční inovační maraton má za cíl zlepšit různé oblasti v Praze. Primátor hlavního města Prahy Zdeněk Hřib a já bych poprosil pana. Já teda vítám tady všechny, jak organizátory, tak i účastníky, protože jsem velice rád, že se s námi chcete řešit ty reálné problémy Prahy. Homeless people itself and help them somehow to recover and to find their way back to their kind of normal life by having the job, by having the opportunity to talk about their issues, their lives. So we hope that we will inspire other people to think the same about some ideas. My jsme schopni pomoct třeba například s fleet managementem svozu odpadu. To jsou věci, které spousta lidí neví, jak řešit, a proto jsme tady my. Z 41 přihlášek jsme vybrali 25 týmů, kteří se za mnou briefují o tom, jakým výzvám čelí město v oblasti udržitelnosti, sociálních problémů a dalších. Já jsem to vlastně našel na facebookové stránce pana primátora a vzhledem k tomu, že jsem tady s Ovičem už dělal v podstatě na jednom projektu pro školu, tak jsme se tam potkali, já jsem byl v jiném týmu než ona a když jsme se dozvěděli o téhle příležitosti něco udělat pro Prahu, tak vzhledem k tomu, že jsem Pražák, tak mě to zajímalo a snažil jsem se najít někoho do týmu, abych tam nebyl sám. I'm Aliki from Turkey. I'm Ali from Iran. No, just willing to do something good about greenery and water infrastructures in Prague. It looks really, really interesting, of course, for us. Yeah, it's a good opportunity to think about city profits. So we will try. Zajímají nás dvě výzvy, konkrétně teda výzva o vzdělávání a druhá výzva je výzva sousede a sousedský vztah. Myslím si, že jsou to témata, o kterých se dostatečně ještě nemluví a ve kterých je hodně prostoru pro inovace. My jsme tým Medici na ulici, jsme tady z Prahy, jsme většinou studenti fakult lékařských, ať už lékařských nebo nelékařských oborů. A vlastně v rámci těchto výzev tak se zapojujeme do nějaké té výzvy zlepšení veřejného zdraví. Chtěli bychom se vlastně soustředit na ně, na podporu mezioborové spolupráce, ve které vidíme velký potenciál, co se týče péče o tuto klienta. My jsme přijeli zpozdě, je nás tady vlastně pět v týmu, kde se snažíme nebo zapojujeme se do výzvy péče o zeleň a hospodaření s vodou. Teďka se z toho zdroje musí voda dostat do Prahy. Pokračovat budeme v prezentaci týmu v dubnu a vyvrcholení bude.